Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství a dneska se týká božího jména. Už jsem jedno video o tomto natáčel, konkrétně o jehovistech, a dneska to chci trochu rozšířit. Možná víte, že mnoho věřících se bojí, já teďka řeknu bojí, oni by to nazvali jinak, bojí vyslovit boží jméno. Věřící většinou říkají, že to tak dělají z úcty k tomu svatému jménu. Týká se to nejenom těch již zmiňovaných jehovistů, ale týká se to samozřejmě i židovských věřících a mnohých dalších křesťanů. A dokonce by se dalo říct, že se to týká všeobecně mnoha monoteistů a možná i dalších světových náboženství. Ta tendence, že když máte nějakého boha, kterého uctíváte a který je prostě vaším hlavním bohem, že nesmíte vyslovit jeho jméno, protože je příliš posvátné, to je tendence, kterou najdeme v celé lidské historii. Vlastně je to takový ten pocit, jakože radši neříkej jeho jméno, radši ho nevolej, protože ty jsi příliš malý a nízký na to, abys ho otravoval. Co nějaký bůh, tady telefon, prostě jo, nějaký chudák mi volá a chce moje jméno, já ho strestám za to. A opravdu i v Bibli nacházíme mnoho důkazů o tom, že lidé dřív věřili ve starém zákoně, že pokud nehodným způsobem vysloví pravé boží jméno, tak se Bůh strašlivě pomstí. Židé to vlastně řešili tím způsobem, a ve starém zákoně to tak taky, že boží jméno, to JHWH, což je samo o sobě vlastně takový opis, nahrazovali jinými názvy, třeba Adonaj, neboli Pán, jo, nebo prostě čímkoliv. Jehovisti z toho dneska těží samozřejmě, protože říkají, jo, podívejte se, to bylo utlačování o božího jména a prostě musíme používat slovo Jehova. Ale ve skutečnosti, pokud si jako trošku zamyslíte nad tou celou problematikou, tak vás možná napadne něco jiného. A mě k tomu natočení videa vlastně přivedl jeden komentář. Existuje jedna velice známá postava z velice známé knižní série, která taktéž chce být uctívána takřka jako Bůh a zakazuje vyslovování jeho jména. A je to samozřejmě Voldemort. U Voldemorta lidé nevyslovují jeho jméno z mnoha důvodů. Za prvé, předtím, než Voldemort se vrátí, tak lidé prostě nevyslovují jeho jméno ze strachu nebo z obavy, že prostě to nechtějí vůbec na něj myslet. Jo. To byl ten temný pán. Ty víš kdo. Vy víte kdo. Ale později, když Voldemort už je naživu, tak si všímáme, že se nejedná jenom o nějaký strach, ale že opravdu Voldemort si nepřeje, aby někdo si dovolil použít jeho jméno. Dokonce je nastavený vlastně nástražný systém, že kdokoliv vysloví jméno Voldemort, tak hned to prostě začne pípat a on je díky ministerstvu upozorněn, kdo si vlastně odvážil vyslovit jeho jméno. Proč Voldemort nechtěl, aby o něm mluvili? Vždyť on určitě chtěl, aby jeho jméno bylo slavné. A tady docházíme vlastně k takovému psychologickému důvodu a k příčině, proč se tohle to děje. Ono je vlastně jedno, jestli to lidé dělají ze strachu nebo z pocitu posvátnosti. A u věřících hodně často narazíte na to, že oni ten svůj strach trošku okecávají a řeknou, ne, to není, že bych se Boha bál. To je pouze, že on je pro mě tak posvátný, že já nezneužiju jeho jméno. A dost často také citují část z desatera, kde je napsáno, nezneužiješ boží jméno nadarmo. To, co to konkrétně znamená, to je otázka výkladu. Já osobně si myslím, že je to přesně takový to, Bůh tě strestá, Bůh ti přikazuje tohle. Prostě říkání, že Bůh tuto tamto, ačkoliv to vůbec není pravda, to je podle mě zneužívání božího jména. Jsou jiní lidé, kteří tvrdí, že to vlastně znamená, že nesmíte přísahat v božím jménu, třeba u soudu a křivě lhát. No a jsou taky tací, kteří tvrdí, že vlastně vy vůbec byste neměli ze svých úst, špinavých úst, hříšných úst, vypustit to boží jméno. Vidíte to třeba na křesťanech, že řekne Ježíš Maria nebo Ježíši Kriste, tak to se nesmí samozřejmě říkat, jo, ačkoliv je to boží jméno nebo Pana Maria, Panenko Maria, tak to je vlastně zneužívání toho božího jména. Když jsem to teď googlil a připravoval se, tak jsem dokonce na nějakých křesťanských stránkách nalezl rady, abyste si byli jisti, že nezneužijete božího jména, je lepší ho neužívat raději vůbec. Což je opravdu velice zábavné. No,
Opět k tomu důvodu, proč se teda lidé toho tak bojí? A proč tvrdí, že to vlastně není strach, ale úcta? Tenhle ten motiv, že se strach nahrazuje úctou, to známe z mnoha různých odvětví. Za prvé je to religionisticky prokázané, pokud znáte knihy Rudolfa Otta, já jsem o něm natáčel něco, jeho teorie posvátné, tak víte, že posvátno a všichni bohové mají vždycky dvě části. To je nomen fascinans, to, co nás jako natchne, a jsme z toho úžasli, je to krásné. A numen tremendis, což je něco strašlivého, jo? Ta hrůza z Boha. A to je vždycky skrz naskrz spolu spojené. Znám to i z mnoha jiných odvětví. Třeba když jsem byl u mormonů, tak tam byla velice zábavná věc. Mormoni vlastně věří na existenci takzvané nebeské matky. Jo, že máte Boha a bohyni. Zcela logicky, já si myslím, že to je docela dobrý. Vlastně se od toho monoteismu přiklání trošku víc k tomu politeismu. Oni jednoduše došli k tomu, že pokud Bůh chce plodit spoustu dětí, tak má nějakou manželku, jo, a najednou máte bohyni. Jenomže co teď? Vy přece nechcete v patriarchálním, debilně udělaném náboženství, aby lidé uctívali třeba bohyni místo chlapa. Jo, vždyť máte chlap otec, chlap syn a chlap duch. A tam není žádná ženská, tam není místo pro ženský. Tak co teď? A mormonská církev to vymyslela docela chytře. Ona vlastně věřícím nakecala, věřící to pak jako opakujou, že o nebeské matce se nemluví, ani se nevyslovuje její jméno, ačkoliv to její jméno vlastně nikdo nezná, jenom jako tím jménem myslí nebeská matka. A to je z důvodu úcty. A ještě vlastně nakecávají členům, že Bůh to nechce, aby jsme zmiňovali jméno jeho manželky a že Ježíš nechce, aby jsme zmiňovali jméno jeho matky, reální matky v nebi. Protože je prostě pro ně tak posvátná a blízká. Já teda nevím, jestli to vůbec dává smysl, podle mě ne. Protože pokud například milujete svoji matku, jako já, nebo jako asi většina lidí, tak by vás určitě nenapadlo říct, jo, já ji mám tak rád, že radši nebudu ani o ní mluvit. Nebo vyslovovat její jméno. Nevyslovuj její jméno! Mám jí na to příliš moc rád. To prostě nedává smysl. A samozřejmě reálným důvodem, proč se o nebeské matce nemluví, je to, že se to mormonské církvi nehodí. A to je něco podobného, co vidíme vlastně i v těch jiných případech. Ono to nikdy není kvůli tomu, že by to bylo příliš posvátné, jak se snaží namluvit. Třeba ve Starém zákoně je takový případ, kdy jednou za rok přijde velekněz Izraele přímo k schráně úmluvy a tam vysloví to pravé boží jméno, protože nikdo neví přesnou správnou výslovnost toho JHWH. Existuje, já nevím, kolik, 72, 78, prostě milion úplně různých jako výslovností a teorií, jak se to může jako poskládat, jaký se tam dávají samohlásky, že jo, víte, že v hebrejštině se samohlásky jako nezapisujou, takže je to jakože záhada rádoby, který ono moc kombinací jako není. No a vždycky velekněz, když přišel do té místnosti, tak musel říct to jméno, který mu teda někdo jako jiný, ten předchozí velekněz nějak sdělil nebo nějak se ho dozvěděl. A pokud není dokonale čistý a bezhříšný, tak když vysloví to jméno, tak je spálen na prach. A když je, tak Bůh řekne, OK, tak seš totálně čistý, můžeš vyslovit moje jméno, tak co chceš. A kněz Izraele mu tam může dát nějakou oběť, jakože ještě mu něco pro něj udělat vlastně. A poprosit za Izrael, aby ho nezničil. Prosím, o, neznič nás. No, tahle ta tendence nebo představa, že pokud nejste dokonale čistí, nesmíte ani vyslovit boží jméno, opět ukazuje něco o strachu. A lidé dříve opravdu měli strach, že když vyslovíte boží jméno, tak co, nespálí nás Bůh na prach? Nezabije nás za to, že jsme si dovolili vyslovit jeho jméno? Já myslím, že všichni víme v dnešní době, že ať už řekneme jakýkoliv boží jméno nebo jakýkoliv rouhání, tak žádný oheň z nebe nepřijde. Nic nepřišlo. Myslím si, že všichni racionálně uvažující lidé asi tak nějak tuší, že ve skutečnosti tohleto pravidlo nevyslovovat boží jméno jenom posiluje strach z nositele. Přesně jak to řekla Hermiona v Harry Potterovi, protože ono se to furt vrací k tomu Voldemortovi. Strach z vyslovení jména pouze znásobuje strach z jeho nositele. To je vlastně důvod, proč smrtijedi i Bellatrix a další, Lucius Malfoy, jsou pobouřeni, že si někdo dovolí vyslovit Voldemortovo jméno.
Ty špinavá mudlovská šmejtko, jak si dovoluješ ho vyslovit? Takhle vždycky reagují v těch knihách a filmech. A je to vlastně přesně z toho důvodu, ne že by tam byla nutná úcta, ale je tam nutný ten strach. Strach z temného pána. A myslím si, že biblický Bůh velkou část své historie byl alespoň svými uctívači prezentován přesně jako takovýhle temný pán. Jako někdo, koho se musíte bát, koho se zcela reálně musíte obávat. On vás sice stvořil, ale kdykoliv vás může zahubit. Může vás potrestat strašlivou smrti a utrpením. A je dokonce schopen na vás seslat strašlivé utrpení a bolesti a nemoci, i když nic neuděláte, prostě jenom proto, aby vyzkoušel, jestli pořád ho budete uctívat. Viz kniha Job. To je docela zvrhlé. A celý ten náboženský komplex, který podporuje strach z jeho jména, vlastně podporuje tuto ideu strašlivého boha. Pokud máte boha, kterého se musíte bát, a vlastně úcta k němu je založena na strachu, tak je zcela logické, že musíte mít podobná pravidla. Zákaz ho zobrazovat, zákaz vyslovovat jeho jméno. Pokud máte boha, kterého milujete, tak samozřejmě žádné takovéhle pravidlo mít nemusíte. To je Jill Steinová, ale pokud nejste dokonale bezhříšní, neopovažujte se vyslovit její chlupaté jméno. Na závěr bych chtěl všechny motivovat, aby se opravdu, opět ve stylu Harryho Pottera, nikdy nebáli vyslovat něčí jméno, něčí titul, nebo na někoho pohlédnout. Ono to je takové to, znáte to u těch králů. Kouknete a neopovažuj se na mě ani podívat. To si vždycky vynocujou takový ty nejhorší diktátoři. Že vy vlastně není nesmíte ani vrhnout pohled. Jinak oni vás odsoudí. Dělo se to i u králů evropských. Vidíte to často ve filmech. A vidíte to často u všelijakých psychopatů. Něco podobného samozřejmě bylo i u Boha. Kdokoliv na něj pohlédne, zemře. Jo. Znáte scénu s Mojžíšem, kdy Mojžíš se musí zakrýt zrak. Musí se schovat, když přichází Bůh, aby ho náhodou nespatřil, protože to by bylo prostě úplně strašlivý. Tenhle ten strach z Boha je velice silnou součástí všech náboženství a je také něčím, čeho se musíme zbavit. A proto vyzývám vás všechny, nebojte se vyslovovat Voldemortovo jméno nebo Boží jméno. A pokud vám někdo tvrdí, že Bůh nechce, abyste vyslovovali jeho jméno jen tak, protože nejste hodni, tak pravděpodobně to asi nebude úplně dobrý Bůh. Nehledě teda na to, že žádní bohové neexistují. Ale když bychom pominuli tento fakt a dělali, jakože existují, tak pokud si z té plejády těch tisíce bohů, kteří jsou na celém světě, máte někoho vybrat, tak si vyberte prosím vás někoho milýho. Nějakou ganja mámu, nebo nějakého vodního boha, nebo já nevím kohokoliv, boha lesa. Vyberte si radši i chlupatýho pana, víc než hrozivého, hororového, biblického boha. To je moje rada na závěr. Určitě mi napište do komentářů, co si o tomto tématu myslíte vy a zda jste někdy měli strach vyslovovat něčí jméno.